jsme opět s kávou na feedru. Pro dnešek jsme zvolili Labe. Úsek, na kterém jsme ještě nikdy nebyli. Je to tady teda dost mělký, já jsem to nečekal ani. Fakt to krmítko dopadá hrozně rychle, myslím tak, když to přeženu 2 metry, a to si myslím, že přeháním. Ale zatím to docela jde. Ryby jdou, prostě hodně podoustve, cejn, potice, takový pestřejší aspoň, no. Pro dnešek jsme zvolili směs klasického Turbo Black a Expandy Big Fish. Ta Big Fish švestková prostě vůně, zatím nám funguje všude, nemůžu si na to vůbec stěžovat. Je to takový jemnější krmení, hodně aromatický. Takže nemůžu říct ani popel na tuhle směs. Zatím, co jsem byl pokaždý na rybák, tak prostě ty ryby jsem udělal. Prostě ta ryba mě do toho najela, do toho krmení. Dneska teda už chytám se živou, přidám mi do krmítka. 2 červíky na háček. Ještě jsem teda do směsi přidal vločky červený, normálně potápivý. Chytám na nějakých 20 metrech. Tak. A uvidíme, no. Jinak je hrozně vidět, prostě, když fakt se tomu věnuju a nahazuju pravidelně třeba po 2 minutách, tak prostě ta ryba fakt, je to znát, prostě ta ryba do toho najede a drží se tam, udrží mi tam, mám rychle závěry. Ale když jsme tady s Kajou, tak chvilku pokecáme, nebo ona něco potřebuje, jo, prostě, takže jak tam mám prodlevu, tak pak to je, že fakt první 2-3 náhozy třeba čekám na záběr, ale jak tam dokrmím, jak tam přidám ty intervaly prostě a fakt do 2 minut přehazuju, tak ta ryba mi do toho vlastně najede a dostávám záběr během do půl minuty mám prostě záběr a ryba se tam drží. Ale opět tak vynechám, prostě tak konec. Zas musím rychle dokrmit a pak ta ryba zase najede. Teď ještě počkám tak 15 vteřin, ale opět přehodím. Kája netrefila. Trefila? A? Tak Kája trefila. Tak, přehodíme. No jo, Kája tam má. Návazec chytám nějakou 80 cm dlouhej, 12 průměr lasce. Hrozně rychle to dopadá. Se mi teda překvapilo i, že tady je docela větší proud. Než jsem byl včera, jsem byl a na chvilku, na hodinku, na dvě. Než jako dneska. A tam teda větší houbku jsem chytal. A úplně proud minimální, tyjo, vlastně, a to jsem chytal kousek od jezu. A vlastně vůbec to tam nějak netáhlo. A tady tyjo, to vypadá, jak kdyby to tady stálo a 30 krmítko mi to převalovalo. Jsem musel dát 40.
A zase počkám tak ještě půl minutky a přehodím to a už závěr. Je prostě fakt vidět, že když dám tu pauzu, to nahazování, tak první určitě, vždycky první náho se neudělá nic. Až ten druhý, třetí už začala ta ryba se tam nějak tak ukazovat. Nebo prostě viděl jsem to na špičce, že to zadrvilo, no. A netrefil. Tím tam rychle zase pošlem. Dám jenom dva červiky na háček. Zatím furt používám živý červy, ale už začínám laborovat s tím, že bych někdy zkusil mrtvý červy. Láká mě to, že prostě fakt ta živá prostě tam, když to řeknu, spadne a nic tam nebude se tam mrcat sejít nic. Bude pěkně šťavnatá, nebude zatažená, že ty červy se fakt zatáhnou, prostě se úplně smrsknou. Uvidíme, jestli komu bude ještě rychlejší záběr. A už to zdrba. A je tam. Byl to dobrý záběr, tohle. Něco vohnul. A většinou, co mám dneska v ohybách, tak to je nejmenší ryba. Taky, že jo. A malý tlouštík. Super. Takže čtvrtý druh neštka dneska. Tak. Super. Můžeme to za chvíličku zabalit. Paráda, to je nádhera. To je tak nádherná ryba. Tak jo, pustíme tě a ještě chvilku půjdeme chytat a pojedeme domů. Tak si mějte hezky a zase někdy třeba u nějakého videa. Ahoj.